krátký a budou z nás strašáci. Ty nejlepší. No jistě. Jo, jasně. A teď něco, na co jste oba čekali. Váš vlastní klubový pokoj. Bezva. Tady máme pytle. Necháme vás, ať si vybalíte. Budete-li cokoliv potřebovat, stačí zahalekat. Dobrá, díky, kámo. Jsi snad zvyšně. Hele, nemusí být dobrý. Já potáhnu celý tým. Vážně? A kdo potáhne tebe? Chceš dál navrhovat pixely? Tak tamhle jsou dveře. Super. Kluci! Jste tu někdo? Haló? Kluci? Upisujete své duše dobrovolně bratrstvu ošklivá káčátka? Slibujete držet v tajnosti naše tajemství? Ať jsou sebestrašnější. Složíte svatou přísahu našeho... Proč si nerozsvítíte, když si tu hrajete? Vždyť si kazíte oči. Mami! Zasvěcujeme nové členy! To se bojím. Tak pokračujte a jako bych to nebyla. Bydlím tady s maminkou. Budete vždy chránit své bratry. A to ze všech svých sil? Budete bránit káčátka bez ohledu na nebezpečí, bez ohledu na to, jak těžké to celé bude, před zlem velkým i malým, tváří v tvář nekonečné bolesti a kašlem na to. Berem vás. Hele, my dobře víme, že do našeho klubu nikdo nechce, takže jsme rádi, že vás tu máme. Už se těšíme, až s vámi začneme strašit. Bratři. Na. To se musí oslavit. Berte matrace z gauče, pánové, postavíme si bunkr. A my můžeme spát vždyť. Já vím, že si princezna, já jen pasáček. Co je? Mami, co to děláš? Strčil si mi pracku do postele! Ty se slíbal svojí rukou? Ne, spíš mi řekni, proč tak pelicháš. Nepelichám. Fakt ne? A Dovolíš? jen si Mám vezmu bisku, svoje no? věci.